odpovědí na koloběžkách. No, dobrý. Takže vidíte tady Sprita. Tady je Mirinda a Sprite. Co to máš na hlavě? Rohy. Hrozně dobrý. Takže potřebovali bychom vědět, napište do popisku, jak natáčet, aby se nemuseli přes webkameru takhle s tím furt hejbat, ale aby jsme mohli celou tu obrazovku mít vidět. Do popisku, jo? Do popisku, do komentáře. Prostě to napište někam, protože kamerou to je vážně hrozný a nemůžeme natáčet žádný let's play z ničeho. A kdybyste nám to napsali, tak určitě moc budeme děkovat a to asi bude všechno a hlavně to napište, protože už se to nedá vydržet.